Abychom mohli bezpečně vozit pejsky v dodávce, objednali jsme si na Alze takovýhle boxík pro pejsky, pro 2 kusy. Tak budeme složit a uvidíme, jestli bude vypadat tak jako na obrázku a jestli se nám tam pejsci vejdou. Když ne, tak bude muset nějaký větší, nebo nevím. Tak jdeme na to. Hop, tady, počkej, poukneš se. Tady, hop. No hop dovnitř, Barčo. Tady, hopini. No šikovná. No, zůstaň. Tobiku, hele, pojď. Hop, hop, hop. Tady, hopini. No, šikovný, zůstaň. Nechceš, jo? Skoro. A je to. Když bude... Nevyvádíte, donesu piškotek. No, piškotek donesu. Místečko. Ne, místečko, běž. Ty se žral. Tak co vy? Kriminálníci tam v boxu. Nevypadá to tak hrozně, ne? Pejsci. No. Nevypadá to nějak špatně. Ultra pevný to jako není, ale na tohle to postačí. Chtěl jsem to dělat z nějaký překližky, ale tohle je hned a na peníze to vyjde možná levněc. Akorát to tam bude klouzat. Bude to tam chtít přilepit nějaký mulitan nebo něco, aby ty pejsci tam měli pohodličko. Pohodlí, aby tam bylo. Jo, Báro, musí tam být pohodlí. Tak zabalený je to opravdu fest. A není toho málo. Tak návod. Návod nevypadá nějak složitě. Balení šroubů taky není nějak velký. Takže přeprava to úplně bez úhony neustává. Tady je vidět, že je vohnutý roh lišty. Pak je tady nějaký spadlej. A tady, tak ten je tady odsaď. Tady to koupilo asi nějakou prdu. Na krabici to teda vidět nebylo, ale to já mám takhle furt. Cokoliv koupím, tak musí být nějak takhle dotčený. A tak to snad půjde narovnat, no. Takže poslední díl k vybalení. Ohnutej. Tady ležejí takový různý všude možně uštíplý kousky té desky. Tohle vypadalo zrovna dobře. Tady je ohnutej roh. Tady je ohnutej roh. Tady sražená. Já vím, každý normální by to vzal, poslal by to zpátky a čekal by 2-3 týdny zase na nový kus. Ty vole. No uvidíme, no, jdem to zkusit. Jo, tak ty krytky jsou tam jenom, aby to chránili
při přepravě. Takže první 2 desky takhle se šroubujeme. Tak, montujeme druhou desku. Tady to teda bylo zohlí k sobě, a to trošku vidět, jak jsem to musel kleštěma porovnat. Tam to čert snad, no. Vypadá to velký. Tak ty prostřední, ty jsou tam jenom vložený zatím takhle. Jdem další krok. Tak střížka je tam taky jenom sunutá. Tady jsem měl nevýhodu, že to bylo naražený, tak jsem to musel udělat obráceně. Tady taky ono to bylo takový jako roztažený. A bude předek. Tak máme hotovo. Tady byla taková poslední věc, to je tady do prostředku. To tam asi dávat a mít nebudeme. Co, nevypadá to nějak zle. Akorát nevím, jak to donesu dolů do toho auta. Tohle, tady je to taky vohlí, pardon. Tady je to taky vohlí. Takže jdem to narovnat.